ale tady to je brouzdaliště. Tak to ne. Kde to je? Mám to hodně, jo? Dívej, teďka normálně tam už bude hloubka. Ty vole, ten mělký tady fakt, to je to město. A to by byl mát, kdyby skočil. Tak ono tam může být vytěžený, že najednou? No, no. Čekal jsem, že bude nějaký show. Ještě